Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks, tentokrát na mapě letiště a tentokrát v replay premiérově s německým středním tankem PZ4H. Tenhle ten stroj jsem před nedávnou dobou recenzoval, takže kdo chce, můžete se podívat na toto video, odkaz jako vždy v popisku tohoto videa. Tak, dost už videí a pojďme se věnovat replay. Tenhle ten tank je zvláštní několika věcmi, ale hlavně tím, že máte dvě topová děla, jednu houfnici a jednu rychlopalku. A já jsem nakonec zvolil rychlopalku, konec konců to zmiňuji i v recenzi, s tím, že ale houfnice rozhodně je dobrou alternativou také. Nicméně ta rychlopalka přece jenom dosahuje konstantnějších výsledků, konstantnějších kvalitních výsledků, než přece jenom ta houfnice. Tady bych měl dost velké problémy, pokud bych chtěl někoho treflovat. Každou chvíli mi někdo utekl, prostě když jsem měl tu houfnici, netrefil jsem. To u tohohle dělíčka nehrozí. Parametry 110 mm penetrace, 110 poškození na výstřel, 158 pak penetrace z goldy, takže naprosto dostačující rozhodně v takovémhle ideálním matchmakingu. No víte, že ta přesnost není špatná, ale nemusel jsem ani nějak doměřovat, ale nakonec tedy do pásu. Jinak pohyblivost tohoto stroje. 40 km je maximálka, takže nejste žádný rychlík. Zkrátka musíte využívat toho, co máte k dispozici, to znamená rychlopalné dělo. Nějaký ten pancíř by se tam také snad našel, hlavně proti těm low-tierovým tankům. No a sklopení děla 10 stupňů, to je moc pěkné. Tady nechápu, jak to nepenetrovalo T-34 z boku, další nepovedená rána. Vidíte, že ten stroj je dobrý, ale ve špatných rukou může být jeho kvalita snížena. Dobrá, já jsem tady zastavil nějakým způsobem ten útok ještě s LKVčkem, co je za mnou. 3-5, takže jedu tady pomoci s tím STRV. Uvidíme, jak IKEA odolá mému útoku, no ale ještě jsem chtěl dodat zajímavá, rozhodně důležitá věc. Máte dostatek nábojů, podívejte se dohromady po té kanonádě, co jsem střílel a netrefil, tak i tak mi zbývá nějakých 80 nábojů, takže nějaké to zkoušení naslepo, rozstřelování překážek domů a tak dále, to je všechno možné, případně detrakování nepřítele, třeba i nějakých sedmiček, prostě i třeba bez poškození, ale alespoň máte to asistované poškození, takže to také lze, máte zkrátka hodně nábojů. To se třeba liší od T-67, ano, je to tedy stíhač tanků, ale to dělo má velmi podobné parametry, jenže tam nemůžete si dovolit nějak distribuovat ty náboje nějak špatným způsobem. Tady můžete střílet od rána do večera, škoda, že ta 24 ještě nebyla vyřízena, ale to není problém, protože já si takhle najedu a přes automatiku úplně bez problémů. Tady zkouším to Lego na kolečko a sice poškození jsem mu dal, a on má pásy dole, koukám, teď jsem si až toho všimnul, takže proto. Máme Stuart, vidíte, že nemá problém ze strany mě penetrovat. A tak si pro něj jedu, jenže jedu v případě PZ4H, znamená, že maximálně to vytáhnete na tu 40 a to ještě jste za to rádi. Proto je dobré z PZ4 asi hodně dobře rozmyslet, kam najedete, protože s nějakými pohyblivějšími tanky typu Crusader, nemluvím o nějakém Cromwellovi nebo nějakých scoutech dalších, tak ti vám všichni ujedou. Ono ale řada i středních tanků je na tom lépe. No ale na vaší straně kvalita v podobě děla, protože si můžete dovolit trefovat takhle Stuarta za pohybu. Doměříte si, není žádný problém. 11-10, podařilo se nám nějakým způsobem ten stav skorigovat a
převést iniciativu na naši stranu. Opět se vracím na ten střed, abych pomohl s tou IKEA, ale opět jsem limitován tou rychlostí. To je asi největší bolest tohohle stroje, protože sklopení dělat to má. Máte dva gany podle toho, které vám vyhovuje více. Nějaký ten pancíř zepředu také máte, jste schopni lecos odrazit, samozřejmě v rámci nějakých základních parametrů. Jen ten dohled, no, rozhodně by to mohlo být lepší. Víte, že velmi rychle doměřeno, trefím bez problému, ale pochopitelně, že já se nebudu vystavovat tomuhle terečku jen tak. Na druhou stranu, všimněte si, že já nemám žárovku a to jsem dost pocitoval při hraní s tímhle tím strojem, protože tím, jak ta vaše rychlost je omezená, tak nemáte moc šanci někde ujet. A tak zkrátka bez žárovky kolikrát jsem nejel tam, kde jsem rozhodně neměl co pohledávat. Pátý kill a uvidíme, co ta IKEA na mě. Bohužel máme experimentála AFK. No tady jsem si vyjel až moc a samozřejmě tady ten pancíř nestačí. Nestačí ještě po mně. Ta IKEA střela golem, je to tak? No nicméně, myslím, že nějaké to poškození jsem rozdal. A už teď mohu prozradit, že jsme zvítězili. Byla to na letišti bitva s tankistou hrdinou pro PZ4H. Ještě jaké velká ráže, ta rychlopálka zkrátka umí promlouvat do poškození celkového, které váš tým rozdá. Ještě jsem také dostal první znak na dělo, ale to není podstatné. 18,6 poškození, 5 kg a 12,41 základních expů, to je to, za co tankistu hrdinu už dostanete. A vidíte, že je dost velký parník před ostatními. Takže dá se rozhodně hovořit o tom, že jsem pomohl týmu k celkovému vítězství. Ještě také zajímavý výdělek, opět ty pětky vydělávají opravdu hezky. 42 000 kreditů čistého vyděláno. Ano a poškození zastavené pancířem 490, takže opravdu ten pancíř tam nějaký najdete. A nasvíceno ještě 850, takže celkově to dalo slušnou bitvu. Rozhodně z PZ4H se dá zahrát daleko ještě lépe, tohle byla spíše taková ukázka toho, jaké možnosti tenhle ten stroj má a zahrát to ještě inteligentně, tak si na konci určitě mohu nastřílet další poškození a přes 2000 by to bylo každopádně. Přesto doufám, že se vám tento replay líbil, určitě pokud můžete PZ4H si vyzkoušejte, vyzkoušejte obě dvě, ty dělá jak houfnici, tak tu rychlopálku, nebudete zklamáni tak jako tak, já si ovšem stojím za tím, že ta rychlopálka je přece jenom účinnější a taková celkově flexibilnější. Když to ale uzavřeme, budu rozhodně rád, když pod tímto videem do komentářů napíšete, s jakým dělem se vám z PZ4H hrálo lépe a s kterým naopak hůře. No a jako vždy budu rád, když dáte tomuto replay like, případně budete toto video sdílet nebo dáte mému kanálu odběr a podpoříte jej. No a já se budu těšit u dalších replayů, recenzí a samozřejmě také návodů.